Pane, dámy, pánové, já bych vám chtěl prosvětit do našeho takového projektu, co jsme zkusili vymyslet. Nevím teda, jestli to je to pravý, co jako zrealizujeme, ale já pocházím z jedné malé vesnice na Prachetickou. Pracoval jsem mimo, teda pracoval jsem 20 km odsud a je tam obrovská nebo velká zemědělská farma, která prostě postupně chátrá, protože to získali lidi, kteří měli země s ním společného, úplně z jiné strany republiky. S dvouma kamarádami jsme se teď si domluvili, že jsme farmu odkoupili, ale za ty léta prostě farma ztratila hektary, zůstala tam 150 hektarů, což je velmi málo na udržení víceméně té farmy, protože tam je dva projektová farma, která je, já nevím, 15-20 budov. A jestli to chtít celý zrekonstruovat, mám teda takovou myšlenku, udělat takovou studii, aby ta farma vypadala trošku kulturně jak světu, ale určitě to nestíhneme dofinancovat nebo z 250 hektarů, kdyby tam bylo 500-700 hektarů, nemá by se to bylo, protože zemědělství pracuju, myslím si, že se docela vyznám, zemědělství, na mě takovou skotu, ale ze 150 hektarů nejde. Takže zkrátíme nějakou možnost, jak tu farmu využít. Tak jsme tak zkoušeli a napadlo nás, že bychom mohli prostě začít s agroturistikou. Když to není úplně tak jednoduché, protože já nevím, jestli se orientujete třeba zemědělský dotací. Dneska mysleli pojem aktivní zemědělec, což je, že musíte mít víceméně hlavně příjmy ze zemědělské činnosti. To má nějaké ubytování, tohle, jsou tam audity, tu mám nějaké dotace, takže to je hrozně komplikované. Se ubíjí i to podnikání na tom výpově. Předchozí majitel byl mimo jiné velký příznivec koní, měli koně na velký pardubický a tak tam udělal předělal ty stáje na koni. Já teda takový příznivec koní nejsem, ale v rámci možnosti určitě bych spolehl a něco by takto by tam mohlo být. Takže nás napadlo, myslím, že i tam bych chtěl směrovat pozornost.
Ten kolega Majzel má zároveň schopnost práce s počítačem, když jsem zvěrovaný vzdělávání plánu. Má buď odvahu a odhodlání, což je velmi důležitý fyzickou sílu. Mají dlouhou věkost v rodině a důležitá a má komu rodině hodně svěřit, takže mají nástupce v rodině. To jsme také zvolili. Pozitivy a potenciál. Dále tu máme přírodní sociální potenciál, kdy jsou zde velmi podstatné kontakty a dobré vztahy s sousedy. Tato farma je již v obecné povědomí a hospody v okolí mnoho, když se může rozvíjet reklama z kladné sousedské doby, takzvaná Kanda. To je velmi levná reklama, ale velmi významná. Tak, prosím, kolego, dostupné materiály. Dostupné materiály, to je, jak už jsem řekl, farma je teda veliká, je tam obrovská administrativní budova, vole s oddílem, že je tam budova. Mimo jiné provozujeme vývařovnu, platíme tam 300 obědů, a myslím, že je hodně kvalitní, protože zavážíme i podniky v Prakaticích. Všechno domácí, neexistuje nic z pitlíku, nějaký kašet, pitlíku, nedíky, nic, všechno se tam dělá. A myslím, že ta kuchyně je velmi kvalitní. Takže to už je veliký plus pro ty případné turisty. A to maso vydáváte z vlastního chova? To maso? To je v plánu, protože my jsme to přebrali v květnu. My jsme to přebrali v květnu a že teď jsme investovali do toho nákupu, teď to tam táhneme. Nebyla jako úplně dobrý kondice ta farma, protože ty přechodní majitelé z toho chtěli vydat co nejvíc a prostě nikdo nezajímá. Takže my to tam teď chceme... A s bělou kukaškou jsme máme, to je úžasný. Můžu okručit, můžeme příští se nám dát tam. Takže to je, tam je možnost na té farmě takových 10 do 15 lidí ubytovat přímo na farmě. Další možnost, obec předělala školu, protože bohužel škola obci skončila, tak předělala na ubytování a je tam velmi kvalitní a levné ubytování. By se dalo, kdyby ten zájem byl větší, než my jsme čekali. To je asi 200 metrů od farmy, to lahem. Ten můj společník, kterou jsem jmenoval, tak to je majitel z Jatek, menší. Takže další ideální věc, takže tam máme dokonce má i prodejnu už v městě, v řeznictví, takže je to propojený víceméně od výroby, od vychování toho vězíva, eventuálně až do finále. Jinak letos na jaře tam vznikla mini lékárna pana Fidera, to je můj kamarád, jsme spolu, takže ten dělá výborný výrobky, jogurty, síry, takže to se všechno dalo využít na ty farmě, takže bylo biomaso, biomléko, takže myslím si, že to je úplně docela super. Ta obec je docela jako aktivní, teď tam jako přišlo hodně evropských peněz, vybudoval se tam sportovní areál, docela jako hodně kvalitní tenisový kurty s umělou trávou, je tam umělá tráva na fotbal, hřiště nový úplně fotbalový, fitness, posilovna, to je čistá netnoce od té naší parky, takže to by se dalo využít. Další takový plus je tam sportovní rybník na Křištěnovici, nahoře, tady je 8 km pod jezdí. Kdyby byl rybář tatínek, tak by si mohli chytat ryby. A bruslení? No, dvě zemi teď žádná zima nedělá. Co pak bude, no? Tak to jsme tak asi specifikovali nějaký ten potenciál, nějaké zdroje a ten nápad je užitý. Finanční potenciál. Finanční kapitál. Něco jako v zásobě je, ale musíme se jako vyšetřili na farmy. Takže úspory z prasátka nějaký, jestli se ještě nejdou. A samozřejmě to chceme spolufinancovat přes dotace, samozřejmě přes program rozvoje venkova. Jak už jsem řekl, že jsem chtěl udělat
udělat takovou studii, jak ta farma by měla vypadat, tak postupně prostě vzít jednu stáž, a to nepůjde najít, protože pořád přes podporovou nějakých 40-50%, minimálně 50% vlastních zdrojů. Takže postupně vzít jednu stáž, dvou třetí a je věc prostě. Já bych byla zeptavěla, já tam píšete tedy tu, tady to poslední, no, tady poslední nápady. No to, tam se dostaneš. Všechno bude, ale přivítáme každý nápad. Takže nápady naše, jo. Nějakou tu zážitkovou turistiku, ta jednoznačně si myslím, že to je, ale je otázka, jaký ten zážitek tam můžeme nabídnout. Pro někoho je zážitek jít za koni, samozřejmě. Možno to škubání na slusy. Pro mě by to osobně zážitek nebyl, ale jestli má někdo takového koníčka, určitě se to nebude bránit. Rád se v přírodě, sběr hub, musím říct, že když je teda rok, když prší, tak huby tam dost hodně. Cykloturistika už zmíněná. Otazní hypoterapie, tam jsem to tadyhle, jak jsem řekl, Hanka mi tam napsala hypoterapie, ale já jsem řekl kvůli dva otazníky, protože to asi není úplně to, o čem jsem přemýšlel, ale nevím, že to teď. Aby tam nezaměstnané, který nevím. Aby tam nezaměstnané, že? Přihánění stáda ovcí, taky nevím, to je to na nápad holokolek, jestli to někoho jako bere jako zážitek. Takže by mohli spolupracovat s dětmi. Takže možná spolupráce s ekocentry, zase všechno. Tamhle s holkama, s masky to užíkli, že už by se dalo i nějaká reklama. A další, co mám jako v plánu, bych měl udělat odchovnou plemeny. My tam máme plemeny materiály, chováme. Plemena limuzína, masky si nedám. Takže to bylo další jako kouf určitě. No to jsem taky říkala, to nejde, že by to bylo dobrý. Teď bychom uvítali teda, kdyby nějaké nápady zešly z vás. Budeme rádi na každý. Víte, když máme panu doktoru na bylinky na to maso, budete to. Jak to? Vy je tady slyšíme. A pošli tady sušený ovoce z proti základní. Ještě reportku, samozřejmě my jsme chtěli, když tam i tam nějaké lidi přijeli, nabídnout kvalitní maso, koupit si domů samozřejmě, ty méšní výrobky, pozum se dá. Máte tam kladí? Tady máte kamarád. Jako, to by bylo samozřejmě, že to maso by muselo uvařit, protože asi víte, má zapovačku, že pomáhá. Takže asi víte, hodně se maso musí zrát, takže kdo chce kvalitní maso, musí to dříve ve čtvrtkách a po týden být v paďáku. Tak to je nás zbyt. To není problém tým koněm vykydat určitě, aby to bylo přínosné, jestli bych chtěl samozřejmě. Nutit někoho nemůže být. Tým building, přesně na to maso. Jo, já jsem se rád, když jsi šel. Na rekonstrukce toho areálu, to je komunistický areál, který začal na hlavu. Pět stáží je tam, sedmý obrovské, ten je to rozlič. Skladák, dílny, to nemají z České republiky, jak jsme dílny, patrový garáže, a my jsme tam budova, všechno je celé to zdrovo. To nechci, nechci jsem řekl, že jsem schopně udělat nějaký ten, jak by to mělo vypadat, studii. A nám bude zpomalovat, to znamená, že se na peníze, 350 to je málo, ten je tam jedna stáž, jeden skladák. Ale ze 150 je prostě mít ten provoz toho areálu.
ještě třeba 15 lidí, kde to bylo. No. Máte s sebou